Netvorej ponesou. No, super! Elfové jsou silní, elfové jsou první. Nejde přes to vidět. Zrcadlo, zrcadlo. Řekni, kdo je v zemi zdejší ze všech nejkrásnější? V zemi zejší jsi ze všech nejkrásnější ty, královno. To je dneska ale krásný den. Ptáčkové tady zpívají. Zvířátka jsou tady kolem mě. Mám taky krýště. A co je to, že mi to tak hezky řekl? Tak teda, jo. Dobře, vezmeme. Jedu. Slava, šelina. Mým slovem. Jedu do bitvy, pak se zastavím. Dobré, super! Trpasíci, hej, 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 celý týden budou nej. No paráda! Elfové jsou silní, elfové jsou první. We'll be right back.
je pán. A co? Ten šnečka měl. Jo. Velice si. Velice si. S ním rozuměl. S ním rozuměl. Měl ho moc rád. Holy bread and cannon to take. Feel the earth move and then. Vysněný poklad. No dobrý. Sýr. Jo, super ráda. Boušku dopředu se dívej. Postupně. Nebojte se. Každý opravdu. Jako hrad, jako hrad. Dneska
kapela. Super. Jo. Paráda. Dobrá ty. No já si myslím, že je úplně perfektní, jako. Ono ještě ze zátěží. Zpívám slova mlčenlivá o tom, že pomíním. Pátá, zvoní, zvoní, škola končí, po schodě se běží. Nová železa pojavlní a je náhle svěží. Lásky, vejště. My si báječnou ženskou vezme báječnej chlap. A když vzpomínala, tak jde na to hezký, co nám život dal. Nedala mě příležitost, no na to bych si taky stěžoval. Štálí pečař není doma a mladý to neumí. Žavoláme kominíka, ten má velké kladivo. Dá do toho štyřilany a už je hotovo. Video. Dobrý. Pojď, Božku, říct. Říct pořádně.
Ty jsi to nastartoval, šlapni plyn a jedem. Vypadá to jako obrazek 161, 1, 6, 1, 1. Without you, that I'm.